jsme nestoupili do toho utkání tak, jak jsme chtěli. Neměli jsme dobrý pohyb a domácí nás zatlačili. Byť jsme z toho velkého tlaku na úvod dostali jenom jednu branku, tak si myslím, že ten začátek byl hodně určující pro celé to utkání. Jsme to potom trošku rozbruslili a měli jsme nějaké příležitosti, tak se nám kontaktní gól nepodařilo vstřelit. Dostali jsme potom druhou zbytečnou branku a zase z nějakých příležitostí, které jsme měli, jsme se nedokázali prosadit a to nás trápilo celé utkání. A když jsme nevstřelili branku, tak jsme nemohli pomýšlet vůbec na žádný body tady, takže podle toho se odvíjelo potom to utkání, když domácí potom vstřelili nějaké branky, soustředili se, mohli se víc soustředit na pevnou obranu a pro nás to bylo těžší a těžší, ale snažili jsme se bojovat, ale říkám, ta neproduktivita a špatný začátek do utkání nás dneska stály body. To řekl bych, že my jsme měli výbornou první třetinu, bohužel ten zápas se vyvíjel po nás jakoby dobře, ale bohužel jako my jsme měli hodně šancí, nedali jsme góly a samozřejmě Karlovy Vary byly hodně na to střelu, vlastně 1-0 po první třetině. Zápas byl poměrně dost vyrovnaný a myslím si, že naši kluci potvrdili docela, že v poslední zápasy hrajeme docela slušně a zase jsem hrozně rád, že potvrdil Mazi v bráně vynikající výkon. Myslím si, že to je obrovská jeho zásluha, že ten zápas se nevyvíjel jinak a dopadl takhle, jak dopadl. Děkujeme našim partnerům za neustálou podporu.